Davide, teď nás čeká Litvínov. Jak by si Chemiky popsal jako soupeře? Myslím si, že to je kvalitní tým, mají tam výborní hráče, to, že se jim teď nedaří, tak určitě neznamená, že bychom měli nějak je podcenit, to vůbec ne. Myslím si, že to je kvalitní mužstvo kor doma, takže my musíme hrát 100% na 100% 60 minut, aby jsme mohli pomýšlet na 3 body. Jsou to vlastně naši přímí sousedi v tabulce, ten první zápas doma jsme s nimi prohráli v prodloužení 2-3, tak bude to pro vás o to důležitější utkání? Jo, tak je to víceméně zápas o 6 bodů, jsou tam kolem nás, takže my potřebujeme s těma soupeřema vyhrávat a určitě se tam jedeme porvat o to vítězství. Ve všech dosavadních venkovních utkáních, co se nám povedlo vyhrát nebo budovat, tak jsme vycházeli především ze zajištěné obrany, moc gólů jsme nedávali, ale drželi jsme to vzadu, tak bude to i ten správný recept na Litvínov? Tak myslím si, že jo, tak oni na nás určitě vítnou, my musíme prostě hrát dobře, celých 60 minut, my máme problémy venku, že máme výpadky, že hrajeme 20 minut, pak 20 minut nehráme, takže my se musíme soustředit hlavně na to, aby jsme hráli to, co si řekneme, celých 60 minut a myslím si, že tam můžeme uspět. Potom vás čeká reprezentační pauza, takže se do toho můžete pořádně opřít. No, jak říkáš, tak já jsem rád, že bude reprepauza, že budeme moc dohnat to, co jsme teď nemohli, že bude čas na to dotrénovat a připravit se na tu druhou polovinu té soutěže.